Čau Davide, díky, že jsi ke mně přidal dneska na krátký popovídání o implementaci testovacích nástrojů, jak se k tomu postavit, jak zvolit ten správný testovací nástroj a co můžeme ohledně tohohle doporučit. Ze začátku úplně bych řekl, že vlastně těch testovacích nástrojů je jako velmi velká řada, samozřejmě používáme na různé věci. My se úplně asi nebudeme bavit o testovacím nástroji v rámci něčeho konkrétního. Budeme se bavit tak jakoby obecně o tom, jak se k tomu výběru postavit, jak si třeba zúžit možnosti, které máme, jaký jsou třeba dobré metriky, které pro to použít, ať už se jedná o nástroj, který chceme používat, já nevím, pro automatizaci testů nebo pro trackování testů, pro nějaký reporting a tak podobně. Jasně. Úplně jako první. Máme tady na slajdu vidět, co jsou primární kroky pro to, co zvážit při implementaci nového testovacího nástroje. Co bys nám k tomu pověděl? Máš tam několik bodů, dokážeš se o tom nějak rozpovídat? Jasně. V první řadě, když zavádíme tool, tak jak je to už na tom samotném slajdu, musíme se podívat, kam ho zavádíme. Co je to za organizaci, jaký je to tým, pokud jakoby zásadní rozdíl, jestli prostě ten tool bude používat 70 lidí nebo 5 lidí, že jo. Jo, podle toho ten tool musí být robustní, musí mít nějakou jistou podporu. Druhá věc je ve velké organizaci. Dost často už nějaký tool existují a ty lidi, který vy máte v tom týmu, třeba pracují paralelně na dvou projektech nebo střídají z jednoho projektu do druhého, nebo mají nějaký business as usual, který musí obstarávat. Tak pokud tam použijí třeba, nevím, na defect management nebo na test management už nějaký jiný tool, je daleko jednodušší vlastně rozšířit ten tool do toho vašeho týmu, než zavádět kompletně nový. Pokud teda ten stávající nemá nějaký zásadní problémy, proč byste ho chtěli teda třeba nahradit? No. Asi předpokládám, že i z důvodu, protože ty lidi budou jako zvyklí na to používání toho toolu, nebo to je ten hlavní důvod, předpokládám. Tak. Ta zvyklost, ta hlavně jako nejenom ta zvyklost, je to i o tom, že ten tool má nějakou podporu doteďka, jo? Že prostě máš návod na to, jak ho používat jako uživatel, máš návod pro administraci, když jako chceš něco v tom nástroji zavíst, ať už pro reporting, ať už pro export dat, nebo migraci dat z nějakého jiného systému, tak máš vlastně lidi, kterých se zeptat vlastně organizaci, jak to řešili oni, jestli to řešili a vlastně ti to usnadní tu práci v tomhle tom. Nemusíš to celý vymýšlet znovu, nemusíš po každý dohánět vendora, proč ti něco nefunguje a tak. Mm-hmm. No. Pak taky záleží teda na tom, jaký děláme projekt. Jo. Jako i velká organizace bude mít malý a velký projekty a ten nástroj, který je nastavený s nějakým workflow pro ten velký projekt, jsou například nějaký jistý požadavky na trasovatelnost a doložení vlastně těch jednotlivých úkonů v tom systému, ať už jsou to třeba ty výsledky testů, nebo nějaký dodržování SLAček při předávání defektů, anebo vlastně samotný výkon, že jo, nějaký automatizace, tak ten velký robustní nástroj, který bude hlídat spoustu věcí, bude chtít spoustu ověření doložit, dvakrát vlastně odkliknout, případně nějaký certifikace vlastně těch uživatelů mít nainstalovaný, ať už lokálně nebo na tom serveru, se kterým komunikuju. V ten moment je ten nástroj jako sice super robustní, ale pro ten malý tým, který potřebuje teďka rychle něco otestovat, naházet si tam pár nějakých scénářů a sjet to dneska, zítra, pozítří, pak si dát jeden voraz, protože budu dělat něčím jiným, tak pro ten malý tým je absolutně nevyhovující a zpomaluje zbytečně. Jo, takže i v takovýhle moment je vhodný teda zvážit, jestli náhodou se teda neodchýlit od té organizace jako takový a nepoužít jiný nástroj v tom malém projektu. Uh-huh.
Případně dá se to vzít asi i z druhé strany, předpokládám, pokud mám prostě malej tým lidí nebo jsem nějaký startup, tak prostě nebudu zbytečně zavádět něco obrovského, jako je prostě Jira a její jako možnosti x projektů pro x různých týmů, pokud mám prostě malej tým 10 lidí, který pracují všichni na jedný malý feature. Tím neříkám, že by Jira byla samozřejmě nevhodná pro jako malej tým, je potřeba si to prostě jenom předem rozmyslet a říct si, co vlastně v tom toolu budu potřebovat dělat. Přesně tak. Jako Jira je zrovna takový jako multitool na všechno a snadno, relativně snadno implementovatelný i do malých i do velkých týmů, ale je řada jako nástrojů, ať už třeba starších, robustnějších, co bylo ALMko nebo Team Foundation Server, nebo k tomu říkají Azure DevOps teďka. V těchto nástrojích máte takovou řadu funkcí, která postihuje nejenom testing, že proto, abyste ho vůbec zaváděli, tak musíte mít nějaký pádný důvod, že jo? Plus teda taky stojí daleko víc, že jo, než nějaký ty menší tooly. Pak tady máme ještě zmíněnou podporu od poskytovatele a podporu pro uživatele. Jaký je mezi tím rozdíl, nebo co je tam za... Podporu od toho poskytovatele nebo toho vlastně vývoje toho softwaru budete potřebovat ve chvíli, kdy vlastně ten nástroj buď to má nějaký vlastní chyby, například nefungují exporty, nebo vydávají se updaty na ty jednotlivé pluginy, které používáte například v Jira, že jo? Jo. Tak u takového pluginu stává se, že jeho vydavatel udělá novou verzi, ta přestane fungovat, no tak se potřebuji nějakým způsobem napojit na toho poskytovatele tady toho pluginu a dát mu vědět, hele, tady je chyba a já potřebuji, aby ta chyba byla opravena, jinak nemůžu ten tvůj úžasný plugin používat. No a pokud je to celý nástroj, tak je to zase obdobně, jo. Vydali jste novou verzi, nefunguje tohle, anebo tohle to nefungovalo a skončil vám vlastně podpora tohle nástroje, tak já už ten nepodporovaný nástroj jako nemůžu pořádně používat, protože pak potřebuji vlastně interní zdroje využít k tomu, abych si ten tool upravil, pokud to vůbec jako je možné, toho daného toolu. A podpora pro toho uživatele, to si děláme sami interně na prostý většině projektů. A jde tam primárně o to, že já jako třeba dejme tomu implementátor na naší straně nebo nějaký product owner za tu implementaci toho nástroje, Já si představím, jak se to asi bude dát používat, nebo já vymyslím celý ten proces, postup a jak by to vlastně vyhovovalo mě, jak já si představuju, že ty lidi budou používat ten nástroj. No ale tu moji vizi, člověk, který buď to třeba není zkušený, nebo nebyl u tady těch projektů, mu přišel pozic, nebude sdílet. On neví, jak já funguji, neví, jak já přemýšlím, neví, co je pro mě důležitý a má třeba vlastní přístup. A pak v ten moment je ten nástroj pro ně neintuitivní, je divně implementovaný, dělal by v něm změny. A já potřebuji tady tomu uživateli i tomu nováčkovi dát nějaký návod, jak se s tím nástrojem zžít. Co vlastně má od toho očekávat, co tam je podporovaný, co není. Případně nějaký jednoduchý guideliny, návody, jako tu takhle založíš pak, takhle založíš dashboard a blablabla. Jasně, k tomu jsem se chtěl dostat, to vlastně znamená teda, to může znamenat cokoliv, ať už od nějakých jakoby best practices nebo guideline popsaných někde na wiki pro spíš menší tým, který má prostě novýho člověka, který jim tam přijde a potřebuje se rychle zorientovat, až po například jako full support tým pro nějakou velkou organizaci, která ten tool prostě využívá opravdu s velkým scopem a tam zase potřebují, aby ty lidi jako mohli být schopni někomu zavolat a řešit to s ním jako napřímo. Přesně, velká organizace bude mít celý hard disk na to dedikovaný, malinký tým bude mít jednu nějakou wiki page nebo OneNote, kde bude napsaný, kde vlastně se tady ten tool nachází, třeba ten link a jak se tam dostane a komu si má říct po přístupy. A to třeba může být všechno, jo? Ale jako pořád je to nějaká podpora toho uživatele, nemůžeme prostě říct ten tool někde a najdi si ho sám. Jasně, jasně. A dostáváme se k těm posledním dvěma bodům, který za mě jsou trošku spojený, to je pro poměr ceny a výkonu a proof of concept. Co jsem chtěl zmínit, je, že řada těchto z těch nástrojů, já si myslím, že většina v dnešní době, i včetně těch velkých, jako je ADOčko právě, nevím, jestli i Jira, myslím si, že i Jira, tak má možnost třeba pro jednoho uživatele si ten tool prostě vyzkoušet zadarmo. Jo, a platí se tam ve chvíli, až když to scaluješ na nějaký větší biznis, nebo na nějaký biznis, tak většinou to bývá od 3 uživatelů, víš, co jsem já viděl.
Takže je docela dobře možný si tady vlastně vlíst na stránky toho toolu a sám si ho osahat, jakoby sám si tam udělat registraci, zkusit si tam, jestli je to něco, co pro ten můj projekt zrovna vyhovuje, pokud ne, tak prostě můžu vyzkoušet nějaký jiný tool. Tak, jako je jednodušší to ověřování toho konceptu používat ty tooly nebo začínat s těma toolama, který mají nějaký třeba subscription base právě jako model financování. Jo, protože to si můžete zaplatit na 3 měsíce, vyzkoušet si to na ty 3 měsíce, jak to funguje prostě na malíčko, ale a pak říct ne, tohle není ono, zahodit to, zatímco něco, co se kupuje minimálně na rok a podobně, nebo vyžaduje implementaci na jako projektovou, že jo, v rámci měsíců až roku, že jo, tak to je složitější a je to, a tam je lepší to k tomu přistupovat individuálně, podívat se na to, co to vlastně může nést za náklady a to, co to může a nemusí nést za přínosy. Když jsme se dostali takhle hezky k té implementaci, ta samotný, pojďme přejít teda dál. Řekněme, že už máme vybraný tool, teda máme, víme, co chceme, zaplatili jsme za to a teď to potřebujeme dostat teda do toho projektu, aby na tom ten náš tým, nebo aby v tom ten náš tým začal pracovat. My tady máme zmíněný nějaký plán pro rollout a rollout po částech. To je podle mě jako určitě chytrý, nehodit to jako Big Bang do celé společnosti, zvlášť pokud mám nějakou větší organizaci, prostě já říct, hele, tady je tool a teď se s ním jako naučte a pracujte v něm, ale rolovat to nějakým způsobem po částech ve větší organizaci, to může být třeba po týmech, kdy vlastně první jakoby pilotní tým to začne využívat a postupně se k němu ty další týmy přidávají. Tak, přesně jde to okolo toho, záleží na tom, jak mám velkou mám organizaci nebo jak velký mám tým, že když jsem jeden tým, tak já si zkusím přesně to, jak jsme zmiňovali před chvílí. Já si vezmu ten tool, vyzkouším si ho na nějaký tý trial verzi, jestli vlastně v něm dokážu rozběhnout to, co potřebuji, jestli se to nějakým způsobem můžu namodelovat, jak budu fungovat a zhrám si tam pár nějakých těch entit, ať už jsou to teda ty testy, automatizace, defekty, cokoliv. A pak se podle toho rozhoduju, jestli to teda kopuje do celého týmu nebo ne. A když mám teda víc projektů v organizaci, tak vezmu jeden projekt, vyzkouším to na něj, na něm, dělám si nějakou zpětnou vazbu a podle toho se teda rozhodnu, jestli ho budu rolovat na další a další projekty. No, ale když ho vyroluju už tak třeba 3, 4, 5, 10 projektů, tak se o tom můžu rozhodnout, že to vlastně vhodný není v tak velký škále, nebo že vlastně ten plán, který jsem měl, nemusí být tak dobrý. No. Prostě často se stává u těch projektů, který vlastně zavádějí ten nástroj, že se vezme jedna instance, ta se používá pro všechny projekty, a vy jste schopni potom jako tím počtem uživatelů zahltit ten hardware, na kterým to běží a nemáte tam vlastně dostatečnou sílu, takže to musíte celý překopat a pak zjistíte, že vlastně ani ten tool to neumí třeba interně tak dobře rozlišovat nebo rozdělovat ty týmy, jakou tu převoditelnost dát mezi jednotlivými projektama, když už to nějakým způsobem rozdělíte a musíte se k tomu vlastně vracet znova a znova. Takže z toho důvodu vždycky si udělat nějaký milníky. Říct si, teďka si to vyzkouším na malém týmu, pak to přidám na nějakým jiným týmu, jestli to vlastně dokážu ten úspěch toho nástroje zopakovat. A když ho dokážu zopakovat, tak je dobrý ho třeba zavést na úplně jiný typ projektu, na úplně jiný typ týmu, abych věděl, že opravdu to můžu rolovat jako i do různých situací a že to není jenom teď specificky nastavený pro jedny nějaký potřeby, které už jako třeba nikdy ani nenastanou v té organizaci. Jasně. Tady se dostáváme vlastně k trošku zajímavému tématu, který jsme nakousli. Ty jsi říkal, rolujeme jasně do více týmů a pak najednou můžeme zjistit, že ten tool vlastně není jako vhodný. Co bys v takové situaci dělal? V podstatě máš jako něco, na co ses připravoval půl roku. Připravil jsi rollout, roloval jsi to na jeden tým, na druhý tým, na třetí tým a najednou ti přijde zpětná vazba od všech týmů, že prostě to je na nic, že to nechtějí, že s tím jako pracovat nebudou a co v tu chvíli jako můžeš v podstatě dělat? V ten moment já si potřebuji z nich sehnat nějakou kvalitní zpětnou vazbu primárně. Jo, nejenom pocitovku, hele, pro nás to jako není vhodný, ale potřebuji vědět vlastně, co je za ten problém a jestli ten problém v tom tool dokážeme odstranit, jestli to jako společně s tím vendorem odstraníme, jestli to odstraníme vlastníma silama, jestli to vůbec jako je v možnostech, anebo je to absolutně jako no go a nepřesuneme se přes to.
Jo, to je takový asi první krok. Ve chvíli, kdy já už vím, jako jestli s tím můžu něco jako dělat, tak se můžu rozhodovat, jestli teda jako půjdu dál, nebo jestli to opustím. A myslím, že ty teda míříš tady na to, spíš na tu variantu toho opuštění, že prostě jako ano, zjistím, že ten vendor fakt mě nedokáže podpořit a ten tool na to není vyloženě připravený a musím jako si vybrat jiný. V ten moment jako zachráním, co se dá. Takže ty běžící projekty klidně na tom toolu ještě jako dojedem, protože přecházet uprostřed projektu je neskutečně složitý, problematický a rizikový pro všechny strany. A začínám hledat další nějaký nástroj, který by mi to jako mohl nahradit. Jo. Do té doby buď to jako používám to, co jsem používal předtím, pokud jsem předtím něco měl, nebo používám tenhle nástroj dočasně, než ho dokážu vlastně nahradit něčím lepším. Já bych ještě teda v tuhle chvíli asi pak doporučil se podívat na to, kde všude se mohla stát chyba. No, ono kolikrát se může stát, nebo mně se teda jednou stalo na projektu, že vyloženě jsme zmigrovali do jiného toolu a dostali jsme hroznou zpětnou vazbu. Jo. Bylo to prostě úplně jako peklo. Jsme měli asi 2 měsíce, kdy všichni si stěžovali, že to je naprosto jako neintuitivní, že to je jako špatný, že to je prostě to. A my jsme teda trošku seděli, říkali jsme, jako co teď budeme dělat, že jo. Prostě máme tady, teď jsme do toho investovali jako hrozně a prostě je to jako celá nová věc pro tu firmu. A nakonec se vlastně zjistilo, že ty lidi, kteří pracovali s tím toolem, tak jenom jako dostali velmi jako laxní guideliny k tomu toolu, velmi jako laxní podporu v rámci právě toho, jak je s tím naučit. A zjistilo se, že když si s nima pak někdo sedne a jako vysvětlí jim to, hele, tady se dělá tohle, tohle jakoby se dělá takhle, tak vlastně najednou byli všichni spokojení a vlastně jsme se vyhli úplně tomuhle celému jako zase přesouvání se k jinému toolu. Jo, takže je potřeba se pak podívat přesně na tyhle ty body, na ty plány té tranzice, jestli jsme správně jako dekomišnovali starý tool, jestli máme všechno přemigrovaný, jestli tam třeba ty lidi nehledají něco, co tam není a hlavně na ten plán té adaptace, jestli všichni dostali správný trénink, jestli je všem jasný, co v tom toolu mají dělat. A samozřejmě sběr té zpětné vazby, který je v tomhle tom jako extrémně důležitý, protože ve chvíli, kdy ty lidi nejsou spokojení s tou prací v tom toolu, tak jim to jako nabourává celý den a je to úplně zbytečná věc. Tak. Máš pravdu, je to jako hodně běžný, že se vlastně podcení ta komunikace s těmi uživatelema. Nějaký malý tým si tohleto celý odřídí, vygeneruje příručky a dá o to ruce pryč a pak to nenoupadáš, jo. Pojďme se podívat ještě teda na různé archetypy těch testovacích toolů. Ty tady máš zmíněný 4. Můžeš se o nich nějak rozpovídat, případně jestli máš i nějaký příklad ke každému z nich? Jasně. První takovou nejčastější skupinou jsou ty nástroje na to řízení, na ten management, ať už je to test management, ať už je to řízení teda požadavků, defektů. Jo. Obecně nástroje jako je Jira, jako je právě Azure DevOps, do čeho my vlastně jako testři sypeme nejvíc těch svých pracovních produktů. No, kam píšeme scénáře, kde spouštíme vlastně ty testy a kam zadáváme defekty. To je taková ta stěžejní skupina nástrojů. Ty nástroje potom na tu exekuci a to logování, to jsou buď to specializované nástroje na ať už ta automatizaci, a už je jedno, jestli jako používáme akorát robot framework nebo něco jiného. Máme, já nevím, reporting nasypaný do Jenkinsu a podobně. No, to je, jako těch nástrojů je spousta na tohleto, které jsou zajímavé, jsou potom samozřejmě ty na ten security testing, na ten performance testing, nějaký ty JMeter a tohleto. No. A případně libovolné automatizace, kterou si člověk jako udělá, tak je v podstatě jako nástroj v tomhletom ohledu. Jo. Takže tam spadá fakt jako úplně kde co. Pak jsou tam ještě dvě skupiny, co tady mám uvedený, a ty jsou, abych řekl, tak jako méně častý, méně zastoupený v testingu, aspoň v praxi v těch projektech. Jedno je to, ty nástroje toho statického testování, když jsou to nějaký pomocné tooly, kterými procházíme vlastně textové dokumenty nebo vlastně ty i klidně kód a hledáme tam nějaký jako zásadní typické problémy, překlepy, nelogické syntaxe nebo jako psaným dokumentu normálně, ne, nemusí to být kód, že jo.
Tak děláme nějaký automatizovaný revize opravy. Je to potom ten modeling, co používáme typicky nějaký mindmapový tooly, že jo. Jako v testingu, my to zase tolik moc nepoužíváme. My jsme business analytici většinou jedný o sobě, že jo, takže nepotřebujeme žádný enterprise architekt a podobné věci. Co se týče té test specifikace, nějaký tooly na test design, test data preparation, takový tooly ano, máme a používáme je, ale ne často. Jo. Test data preparation, to můžou být nějaký ETL-ka, nebo i klidně Excelové formy, kde my si vlastně generujeme kombinace dat, generujeme ty fajly vlastně už v nějaké struktuře. A my jsme to pro daný projekt do toho vlastně testovaného systému mohli nahrát. My jsme si vlastně tím usnadnili tu práci a nemuseli to tam vypisovat jeden za druhým. Ten test design, to jsou typicky nějaký ty nástroje na ten pairwise testing, kde my si vlastně optimalizujeme ty kombinace, že jo, a podobný. Podobné hračičky. Mm-hmm. OK, tak to bylo pěkný shrnutí. Díky, Davide, a díky, že se stavil tady se mnou na pokec. Já myslím, že jsme prošli téměř všechno a uslyšíme se možná zase někdy příště. Tak díky moc, tak příště. Čau. Tak čau.